Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Krize na Ukrajině má evropské země motivovat k tomu, aby začaly brát vážně svou bezpečnostní politiku a dali víc peněz do obrany. NATO je ještě radikálnější. Zvýšené výdaje do zbrojení považuje za nevyhnutelné. Skutečně nám hrozí mezinárodní vojenský konflikt, nebo se podléhá jen zbrojařské lobby? A jak chce situaci řešit armáda s naší obrany schopností, když je v krizi? Zavede povinné odvody desítek tisíců našich synů, vnuků, manželů, ba dokonce i žen? O tom diskutovat budou. Tak, naši generálové se jasně shodují, že bez povolání aktivních záloh, tedy zde pana Marhoula, a nebo bez můžete tedy říci, že ti odvedení ne. Synové, bratři, vnuci, manželé by tedy šli bojovat na povinný odvod a pak, aspoň tak to bylo publikováno, že to povinné cvičení by trvalo minimálně 3 až 6 měsíců. Tak, pane režisére, vy jste major aktivní, no ale my o tom mluvíme, kdo tedy půjde, bude povinně odveden. No, protože podle současného zákona náčelník generálního štábu první, Petr Pavel řekl, že bez částečné mobilizace civilistů není naše armáda v případě tolik, který pan ministr obrany, bylo to tedy dnes bouřlivé téma. Milí diváci, příští týden se určitě také nudit nebudete, budeme se věnovat, že mají být zavedeny jednotné přijímací zkoušky na střední školy. U maturit má být povinná matematika. Prospěje to dětem nebo uškodí? Prostě jedny přijímačky je už navždy vyřadí z vyššího vzdělání. Je to dobře? Budou přeplněná učiliště, více nezaměstnaných? To jsou otázky, které mnohé z vás napadají. Přijďte diskutovat s ministrem školství a tělovýchovy Marcelem Chládkem. Přihlašte se na telefonu 261 13 7766 nebo na e-mailu mateslovo@česká televize. Milí diváci, já vám děkuji, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.